Kurz začíná exkurzí, tentokrát v KBA Grafitech v Dobrušce. Současnou situaci na trhu práce v oblasti poligrafického průmyslu lze charakterizovat nedostatkem kvalifikovaných pracovníků. Na studium poligrafických oborů se však žáci základní školy příliš nehrnou. Vedení střední školy poligrafické přičítá tento rozpor nedostatečné informovanosti o poligrafii mezi žáky základních škol a jejich rodiči. Poligrafické firmy mají nedostatek odborně vzdělaných pracovníků a zároveň je obtížné získávat žáky ke studiu na poligrafických školách, zejména v oborech tiskař, na poligrafických strojích, technik dokončovacího zpracování tiskovin a knihař. Poligrafické firmy by se měly spojit s odbornými školami ve snaze propagovat poligrafii na základních školách. Žáci základních škol a jejich rodiče mnohdy nemají žádné informace o poligrafii a jejich perspektivách. Výchovné poradce zajímá, jak to vypadá v době krize. Je to tak, že přestože závod propouštěl, běží zakázky i stroje, některé dokonce na třísměnný provoz. Nejlepší pracovníci zůstanou, protože jsou oporou a bez nich by výroba zanikla úplně. Je tu však otázka odborníků. Zde jde o zaběhnutý samostatný výrobní systém, který využívá kvalifikovaných techniků a tak v závodě je mnohem více vývojářů, než bývalo dříve. Vývoj je srdcem inovací a zde se daří. Jde opravdu o kvalitní místní vedení. Z takového místa s takovýmto zdrojem odborníků výrobce neodejde za levnou pracovní silou a o to jde, stát se nepostradatelný. Díky zkušenostem ve strojírenství máme v rukou tuto mocnou sílu. Jediné důležité je vědět o těchto šancích. KBA Grafitech vyrábí archové offsetové tiskové stroje formátových řad A2, B2, ale i další. Nabízí rovněž již použité stroje značek KBA, Poly, Adast a mnoho jiných. Jejich údržbu a opravy se zárukou kvality, serióznosti a rychlého jednání. Pro rychnovské výchovné poradce tak začalo první ze tří setkání. Stejně tak proběhly semináře pro Trutnovské, Hradecké, Jičínské a Náchodské.